Okay. Chceš jít? No. Ale, no. Jo. Dej mi tu zářku. Jsi byla právě na kutě. Jo. Vítku, polezeš. Jo, vybíjte to sádu. Vypadá. Dobře. Jo. Já myslela právě s ní, že dobrá osobě. Dobře. Počkej, nevím, jak to řekla. Takže to bude celý den chodit. Je to hezký, ne? Aby se dostavili za náš bílý stán pro instruktáři před samotným závodem. Připětí tady víš, to stříňoval vysvětí. Co to je? Vy jste vole taky na sobě mít nemusíte, takže si je v těch skupinkách střídejte. Helmy se dá jednoduše štelovat, aby seděly na hlavě tady tímhle tím kolečkem. Dotáhnout, povolit. Jednoduchý. Spodek, taky klasika na dotažení. Takže každý, kdo leze nahoru, aby měl na hlavě helmu. Páku, tak ty prosím vás ignorujte, to je asi nějaká protiakce. Naše páborky jsou červeno-bílé, igelitové a jsou tam šipky, červené, zelené. Zelené je druhé kolo, kde vlastně z areálu žluté plovárny vybíháte stejně jako při startu, akorát odbočka vlastně je o uličku dřív. Opět jsou tam šipky, bude tam hlídka, která vás pošle. Vybíháte znovu a obíháte vlastně ten půlku Sokola a seběh následuje stejně jako v prvním okruhu. Tady se běhnete, samozřejmě při průběhu tady bude připravena nějaká občerstvačka, pití, nevím, jestli někdo bude chtít něco jíst, asi ne, nicméně bude to tam připravený. Po druhém okruhu přidáte cyklistovi a tím... Že tahle trojka je v čele závodu, se tady při tom průběhu jenom potvrdili. V čele Robert Krupička, číslo 1, internet billboard tým Opavanet. Cyklistickou část na třetím místě. Jo,
No, tohle, to je. Myslíte, to je brát, že to jsou kola z půjčovny, no? Jo. Vládě pořád to tvoje startování metabolismu, jo? Jo, no, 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 prošel! Jo, tak můžeš jít na grill party. Jo, na pohodě, ne. Ale blesk se zapíná, nechce to. Hezká myší díra. Ale to je no, nepojde na grill party. To by bylo. No, by bylo, nebo. Ty baťohy, to je Jaká to jídlo? Zadně. Rekord, to zrychlej, zrychlej, zrychlej!
Hele, a my jsme byli včera asi někde tamhle, viď? Jak jsou ty vyhlídky. Jo, aha, tam jsme byli. Takže tady to bylo prostě...